Škola. Teďka ses asi docela dost hrozil, protože i tebe za nějakou nedlouhou dobu škola zase čeká a moc se ti tam nechce. A já vím a docela to i chápu, protože ani mně se moc nechce do školy. Komu by se tam taky chtělo po dlouhých letních prázdninách? Nicméně prázdniny furt ještě máme a to je dobře, jenže jejich konec už se blíží a s ním přichází něco dalšího neoblíbeného. Tak, příprava do školy. A navíc přípravou na zpátek do školy se údajně vyplatí začít už nějak 2 až 3 týdny předtím, než ta škola doopravdy začne, jak jsem se nedávno dočetla. Což teď do konce prázdnin nezbývá už ani týden, když tady to video vidíte. Ale někdy je lepší začít dřív, než vůbec. Samo sebou, že jestliže se začal připravovat do školy už před shlednutím tady to videa, tak je to pro tebe jedině dobře. A seš borec. A jestli ne, tak nevadí. Protože tady to video by ti mohlo dát docela motivaci a ukázat ti, že příprava do školy nemusí být až tak hrozná, jak se zdá. A když říkám příprava do školy, myslím to dost možná trochu jinak, než si myslíš ty. A malinko zábavněji, než se domníváš. Náš mozek je přes letní prázdniny méně aktivní. V oblastech důležitých pro učení. Většinou totiž přes léto nemáme takovou intelektuální nálož informací jako při školním roce. Nebo aspoň ne v takových odvětví jako ve škole. Protože de facto v dnešním světě pořád se na nás sypou nějaké informace. Jenomže samozřejmě, že se od těch, které dostáváme ve škole, můžou doznačně lišit. A hlavně se nemusíme učit nazpaměť jako ve škole. Nicméně, ať či onak, přes léto nám nějakým způsobem určitě klesnou trochu ty kognitivní funkce. V jakém rozsahu, to už záleží na tom, co přes léto děláme, protože pokud třeba píšeme nějaký příběh přes léto nebo čteme, tak tady v těch oblastech se nám to až tolik nesníží, ale jasně, že pokud přes léto třeba tolik nepíšeme, nečteme nebo se nějak profesionálněji nevyjadřujeme, tak potom nám tady v tom ty funkce trošku klesnou. A musíme se k tomu zase nějak více dostat, abychom si to procvičili a aby nám to zase lépe šlo. Každopádně ještě předtím, než se vrátíme zpátky do školy, se vážně vyplatí svou mysl v tady těch schopnostech znovu nastartovat. Alespoň trošku. Šikne se postupný návrat k té učební rutině už před začátkem školního roku? Možná vás to příliš nepotěší, ale ano. Jenže ne, neznamená to, že musíte si hnedka sednout nějaké bychly a naučit se jí celou nazpaměť. To v žádném případě. Existují mnohem lepší, zábavnější a hlavně i efektivnější techniky, jak se do toho školního života zase nějak postupně zpovzvolna navrátit. Abychom svůj mozek probudili včas a pak nebyli v té škole až tolik zmatení. Například třeba právě čtením, psaní, nebo taky pomáhají hodně takové různé logické hry, jako třeba sudoku, křížovky, různé hlavolamy. Ty jsou na to opravdu skvělými pomocníky. Nebo taky procvičit si nějaký cizí jazyk, který nás ve škole baví. Teďka točím na chalupě a tady hodně lítají letadla, takže budeme muset chvíli počkat. No, ani nevidím, že jste mraky. Nebo pokud máš rád matiku, tak určitě se taky vyplatí třeba si spočítat nějaké příklady, které tě v matice baví. Nebo si můžeš ze srandy udělat nějakou prezentaci na téma, které tě zajímá a potom to odprezentovat svým kamarádům nebo rodičům nebo komukoliv chceš. To by taky mohlo být asi nějakým způsobem k užitku. A co se vyplatí dál? Začít zlehka přizpůsobovat svůj režim zase školním dnům. Například chodit spát a vstávat o něco dřív, jako když chodíš do školy. Pokud si teda nestával takhle stejně o letní prázdninách, což já třeba jo. Taky určitě je hodně dobré si připravit své studijní prostředí. Trošku si uklidit na tom stole, nějak si ho vyšperkovat, jo, dát si tam nějaké věci, co se ti líbí. Zároveň taky si tam udělat pořádek, jo, srovnat si tam ty věci, nějaký psací potřeby si tam dát a tak podobně. Zkrátka zařídit se nějak tak, aby si v tom cítil pohodlně. Určitě taktéž doporučuji si připravit už svůj školní batoh taky co nejvíc s předstihem. Vybavit si penál, nejoblíbenějšími propiskami a zbalit si tam taky už nějaké sešity na poznámky, které se ti určitě budou hodit, popřípadě nějaké učebnice, co jsi měl koupit. A zkrátka všechno, co už dopředu víš, že budeš určitě ve škole potřebovat. Abys pak těsně před koncem prázdnin poslední den nebyl ve stresu, že ještě to nemáš zařízený a musíš se tomu věnovat teď. Protože v poslední den prázdnin se podle mě ještě vyplatí jako docela chillovat, jo, mít takovej v pohodě chill den a už to mít prostě připravený dopředu, abys potom další den mohl vyrazit krásně do školy bez jakýkoliv stresu. A jestli chceš, tak svůj bagel si určitě taky nějak hezky ozdob třeba nějakýma placičkama, přívěskama a tak dále. Jako to si myslím, že se hodně vyplatí, protože potom se cítíš s tím trošku víc sebevědomě a zase to něco, co tě třeba trošku naláká k tomu, že ta škola nemusí být až tak špatná, že to tam může být docela v pohodě. Co je ale Kláda? Ale podívej se, co je na ní. Odběr.
Takže určitě neváhej a dej odběr, protože videa vychází každou středu a tak když Aník vydá nový video, tak ti bude jasný, že už máš polovinu školního týdne za sebou. Takže to se podle mě vyplatí a zároveň budeš mít aspoň uprostřed školního týdne nějaký dobrý content, který můžeš sledovat, kterým se trošku zabavíš a odreaguješ. Děkuju moc za odběr, like, když dáte na tady to video a můžeme jít dál. No takže co se ještě vyplatí udělat, než půjdeš do školy? Například se zapřemýšlet, na co se do té školy vlastně těšíš. Protože když končí letní prázdniny, tak většinou jsme jako, že ježišmarja, musím jít do školy, co tam budou spolužáci, který třeba tolik nemusím, budou tam nějaký učitelé, který tolik nemám rád, budu se muset prostě pořád soustředit jenom na učení. Jenomže určitě jsou ve škole nějaké věci, které ti tam docela vyhovujou a něco, na co se určitě můžeš těšit. Jsou to, co tě bude tenhle rok pozbuzovat chodit do školy, třeba nějaký tvoji kamarádi, nebo naopak nějaký hodní učitelé, které máš rád, nebo nějaké fajn předměty, které tě baví a doopravdy zajímají. Víš už třeba taky o nějakých školních akcí, na které se můžeš do školy těšit? Nebo máš něco úplně jiného, na co se do školy těšíš? Určitě se nad tím zamysli. A napiš mi to do komentářů, protože to mě docela zajímá. Já se docela těším například do školy na nějaký předměty, které mě tam právě baví, a taky se tam těším na nějaký učitele, protože u nás ve škole jsou učitelé fakt jako super, jsou většinou hodně hodní. Je tam pár, na který se fakt hodně těším. Samozřejmě se taky vyplatí zamyslet nad tím, co se ti ve škole minulý rok líbilo. Což je dost taky možná to, na co se tam teďka těšíš, logicky. Takže udělat nějakou menší reflexi toho předchozího roku je podle mě taky určitě vhod a vyplatí se to udělat, než se do školy vrátíš. Stejně jako si naopak říct, co se ve škole minulý rok až tolik nevyvedlo a co bys mohl u sebe změnit, aby se potom v té škole cítil lépe. Pokud to teda samozřejmě můžeš změnit ty. Ale pokud to změnit nemůžeš, tak aspoň můžeš vymyslet možná nějaký způsob, jak se tomu lépe postavit tak, aby tě to tolik neštvalo, nebo aby ti to tolik nedělalo ty dny horší, smutnější nebo cokoliv. Protože chápeme se, že když třeba jde o nějaký lidi nebo o nějaký učitele, který třeba tolik nemusíme, tak tam to moc změnit nemůžeme. Ale můžeme udělat něco málo pro to, aby nás to aspoň tolik neštvalo a nedělalo nám to ty dny horší, jak už jsem říkala. Nevím, jak to mám jinak popsat. Ten postoj se dá většinou aspoň trošku nějak změnit, aspoň si to trošku nějak ulehčit, většinou to se dá. A nejde tak rychle si na tu školu zase navyknout většinou. Hlavně tam nejde hnedka nakráčet a začít i hned fungovat na 100%. To je taky důvod, proč třeba, nevím, jestli je to ve vaší škole, ale u nás ty dny ve škole jsou nejdřív takový kratší, až postupně času zase jsou normálně dlouhý, jako by byly jindy. Protože ten návyk prostě chvíli trvá a fakt jako nemůžeme tam hnedka přijít a být 100% připravený na to, že začíná nový školní rok a nikdo asi ani moc nepočítá s tím, že bychom se tam nějak extrémně moc těšili. Zvyknout si zkrátka může chvíli trvat. A to každému taky jinak dlouho. Někdo po prvním týdnu už může být úplně v pohodě, ale někdo jiný, tak tomu to může trvat třeba měsíc, klidně i 2. A někdo si nezvykne za celý školní rok. Takže jisté zmatení nebo i smutek po tom, co přijdeme do školy zase po prázdninách, je zcela normální a není to něco, za co bychom se měli cítit špatně, nebo za co bychom se měli stydět, nebo neměli bychom mít z toho prostě žádný špatný pocit, protože snad všichni to tak nějakým způsobem mají. Jak ovšem vidíš, existuje spoustu způsobů, které jsou docela i jako zábavný a uspokojující, jak se do té školy připravit. Protože podle mě je docela takový právě uspokojující si třeba připravit právě ten pracovní stůl, nějak si to zorganizovat, nebo ten batoh si nějak hezky vybavit. No nic, takže přeju hodně štěstí do nového začátku školního roku. Doufám, že se vám ve škole bude aspoň trochu líbit, že si to tam užijete a napište mi do komentářů, na co se do školy těšíte, nebo naopak na co se netěšíte, ale pro vaše dobro bych se zaměřoval spíš na ty pozitivní věci. Takže užívejte si ještě teďka letní prázdniny, dokud ještě pár dní jsou. A já se budu moc těšit, až se zase s váma uvidím v nějakém dalším videu, který už můžete na tady tom kanále najít, anebo v nějakým, který ještě teprve vyjde. Zas na viděnou.